Dobré ráno, venku prší, ale já jsem pod střechou. Tak jsem tady, byl jsem od taxikářován zpátky sem, za to jsem hrozně moc vděčný. A můžu se vydat do skal. Ráno mega pršelo, což je jeden z důvodů, proč jsem měl tak dlouhý ráno. Ale teďka už neprší a já vyzboren neprovokavými ponožkami, Sinčo, nebojím. Skály. Ze začátku jsem z toho byl fakt otrávený, protože všude bylo strašně moc lidí, jakože se nedalo vůbec jít ani vlastní rychlostí. A potom přišly všechny ty žebříky a tak. Ale teď jsem se konečně dostal do míst, kde už můžu jít vlastní cestou. Je to tady kolem krásný, skoro nikdo nepotkávám. A začínám si to fakt užívat. Já o sobě vím, že mám problém s tou proměnlivostí světa, že se mi těžko představuje, že bude líp, když je hůř. Těžko se mi představuje, že bude hůř, když je líp. No a napsala jsem si připomínku o tom i na ruku, ale stejně to nestačí. Stejně stačí trochu davu a já vidím celý svět negativně. A potom zase nějaká pěkná roklinka a všechno je krásné. Nutné vrátit se zpět, říkáte? To hodně zní, jakože je tam jiná šance. Tuhle skvělou skupinku jsem adaptoval v Teplických skalách. Domácí pravá ořechovka z Moravy. To je na všechno. Pauza. Už jdu skoro 4 hodiny a teprve teď jsem na té odbočce směrem na Teplice. Vypadá to, že jsem ušel asi 8 kilometrů. Že mě dalších 7 čeká. To je zase jednou rychlá rychlost, ale prostě se tady šplhá. Kdybychom se už neviděli, tak jsem vás měl rád. Jestli si pouštíte rádi moje videa, jestli vám přijdou zábavný nebo přínosný, tak zvažte mě za ně obměnit. Nejlepší způsob, jak to udělat, je stát se mým patronem. Pokud se stanete mým patronem dneska, tak ještě stihnete pohled za tenhle měsíc i za další. A nebo mi můžete prostě jenom koupit kafe. Všechno najdete v popisku tady pod tím videem. Tak jsem to nakonec zapíchnul v takovým docela pěkným kempu, kde sice nemají jediný místo pro stany rovný, ale aspoň mají hezký sprchy. Tak já už mám postavený stan, jsem zabydlený, osprchovaný a taky mám knížku a přinesl jsem si z restaurace cider, takže jsem ready na party introvertů. To znamená, každý sám je svým starou. Dneska to máme pouhých 13 oficiálních kilometrů, trošku víc reálných. A i když to převýšení není tak hrozný, tak ten terén prostě víc nedovolil.
A to je všechno. Dobrou noc.